Mě nesmírně nevytáčí nebo štve, zlobí, ale vlastně strašně mrzí to, že jsou takové ty informace, no, když oni mají umělé nehty, když oni mají v ruce iPhony. No a co? To byli lidi, kteří žili jako my. Já mám taky gelové nehty a také mi odrostou za 3 měsíce. Takže prostě to byli úplně normální lidé, kteří žili spokojené rodiny. Třeba ta jedna rodina, kterou jsme pomohli přivést, a byla to vlastně první holčička, která se narodila volyňským Čechům nebo té skupině volyňských Čechů, maminka jí dala jméno Viktorka, protože Viktorie je vítězství, tak maminka měla doma celý pokojíček, měla postavený nový dům, její manžel byl chirurg, který zůstal v žitomírské nemocnici, a ona místo toho, aby si užívala to, co vlastně si ta žena nejvíc užívá, tak jenom plakala a modlila se, aby její manžel někdy tu holčičku vlastně vůbec obejmul a dal jí pusu. Jako to jsou lidské příběhy šílené a opravdu je to situace, ve které se může ocitnout každý z nás.